Dobrý večer, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího webináře, který pořádáme společně se společností iCetos. Moje jméno je Honza Březina, ahoj. Já vás tady zdravím a naše dnešní téma je zálohování Apple zařízení. Což znamená, budeme se bavit o tom, co dělat pro to, aby jste nepřišli o data, která máte uložena ve svém Macu nebo iPadu, případně iPhoneu. Je to otázka, která se většinou hodně podceňuje až do okamžiku první ztráty dat. Bohužel je to tak, že všichni máme pocit, že se to nějak vyřeší, nebo že nějaké provizorní řešení je to správné a prozatím dostačující, s tím, že se k tomu časem vrátíme. A bohužel to končí tak, že většina z nás zažije nějakou tu hořkou zkušenost toho, že o nějaká důležitá data přijdeme. A já samozřejmě nejsem výjimkou, není to o tom, že bych si tím taky neprošel a tím, že se IT věnuju poměrně dlouho, tak jsem potkal spoustu lidí, kteří ztrátou prošli a proto jsme se dohodli, že dneska uděláme právě tohleto téma, aby jsme předcházeli těm situacím, kdy ta ztráta dat nastane. Protože je to strašně nepříjemná záležitost. Žijeme dneska v digitální době, kdy toho obsahu, který vytváříme a ukládáme do počítačů, je čím dál tím víc a je strašně nepříjemný o to přijít. Člověk může mít zdánlivě pocit, že třeba když se budeme bavit čistě o soukromých materiálech, že to jsou věci, které nejsou zas tak cenné, jako třeba nějaké, já nevím, smlouvy nebo firemní účetnictví. Ale ono to tak není. Uvědomte si, že dneska většina fotek, takřka všechny fotografie vznikají v elektronické podobě. To samé video máme dneska v elektronické podobě. A pokud o něco takového přijdete, tak je to strašně nepříjemná záležitost, protože jsou to vzpomínky, které vám už nikdo nikdy nevrátí. Je to neuvěřitelné, ale paradoxně papírová fotka v tomhle okamžiku je to nejbezpečnější médium pro uložení vzpomínek. A věřím tomu, že řada z vás zažila stejně jako já to, že jste prostě někde na půdě našli krabici od vod, které byly třeba 50 nebo možná i díl 100 let staré fotografie a teď najednou se vracíte k něčemu, co jste nikdy nemohli zažít, nebo co už si nepamatujete. A je to strašně cenná osobní záležitost. A já se bojím, že když se nad tím zamyslíte a sáhnete si do svědomí, kdo z vás za posledních 10 let nepřišel o nějakou digitální fotografii, buď tím, že se mu rozbil hard disk, nebo že si omylem tu fotografii smazal, a nebo prostě a jednoduše při přechodu z jednoho počítače na druhý počítač byl líný zkontrolovat důsledně, jestli má všechny data a část fotografií, část vzpomínek se nějakým způsobem ztratila. Což znamená, tohle jsou strašně nepříjemné věci, které se velice těžko řeší zpětně, ale dá se jim velice snadno předcházet dopředu. Což znamená, pokud budete připraveni a pokud budete mít dobře nastaveno, tak ta ztráta dat není tak nebezpečná a tak častá záležitost. Pokud tu přípravu podceníte, tak může být opravdu extrémně bolestivá věc. Což znamená, pojďme se bavit teď chvíli o strategii zálohování. A prosím vás, rozlišujme pojmy zálohování a pojem archivace. Zálohováním se myslí to, že udržují někde nějakou živou kopii svých pracovních dat nebo celého systému, která mi umožňuje v případě nějaké nenadálé havárie nebo ztráty toho zařízení se pokud možno rychle vrátit do funkčního stavu. To znamená, bavíme se o situaci, kdy dneska spousta z nás má iPad nebo iPhone, které máme uloženo spoustu dat, spoustu kontaktů, fotografií, videí, můžeme tam psát texty a tak dále. A ty zařízení je strašně jednoduché ztratit nebo ukrást. Samozřejmě se můžou rozbít. Je to elektronika, můžou zbuknout, může se stát cokoliv, což znamená, můžete buď fyzickou chybou toho hardwareu, anebo prostě odcizením nebo něčím podobným o to zařízení přijít.
A smyslem zálohy je, aby v okamžiku, kdy mám zase funkční hardware, co znamená, mám k dispozici nový iPhone, nový iPad, jsem byl schopen co nejrychleji nastartovat a co nejrychleji pokračovat v práci nebo v používání tam, kde jsem skončil a pokud možno neztratit žádná data. Archivace je něco trošičku jiného. Archivace je o tom, že mám nějaká data, s kterými nepotřebuji pravidelně pracovat, ale chci si je odložit na nějaké pozdější použití a chci mít pocit nebo jistotu, že dlouhodobě mohou ty data někde zůstat ležet a až se k ním jednou vrátím, tak budou funkční. To je archivace a to je věc, která v dnešní době se extrémně těžko řeší. Což znamená, pokud byste chtěli archivovat, tak je to úplně jiná otázka a je velice komplikovaná z řady důvodů. Jednak kompatibility médií, protože to, že dneska uložíte něco na nějaké DVDčko, neznamená, že za 10 let budete schopni to DVDčko přečíst, nebo že vůbec budete mít DVD mechaniku. Kolik lidí se na mě obrací s tím, že má něco na zip disketách nebo jazz disketách a nemají mechaniku. Takže to jsou nepříjemné situace. Zálohování je jiná story, jiná písnička, protože tam vlastně je to živý organismus, který můžeme průběžně aktualizovat. Což znamená, pokud se podíváme na zálohování jako hardwareovou záležitost, tak budeme potřebovat nějaké médium, kam budeme ty data ukládat, aby byly k dispozici, aby byly mimo to zařízení. A v tomto ohledu máme v principu tři možnosti. A první, která je dneska asi nejpopulárnější nebo minimálně mediálně a tím korporátním světem nejvíc proplačovaná, je nemít ty data uložená přímo pod zařízením, ale mít je uložená někde na nějakých serverech, jak se dneska strašně moderně říká, v cloudu. Což znamená, zejména v případě iPhoneů a iPadů, je obrovská výhoda uložení dat cloudu to, že v okamžiku, kdy to zařízení nemá k dispozici z jakéhokoliv důvodu, ztráta, odcizení, mechanické selhání, tak prostě vezmu jakékoliv jiné zařízení, připojím se k tomu cloudu a v ten okamžik mám všechny data k dispozici. Což znamená, ať už to bude Apple iCloud, nebo to bude Google Drive, nebo to bude Dropbox, tak vlastně to jsou věci, které leží někde mimo to zařízení, a samotné selhání toho zařízení ty data vlastně nijak neohrožuje a nevyžaduje žádnou další akci pro jejich obnovení a pro jejich používání. Na druhou stranu, prosím vás, co se týče iCloudu nebo obecně cloudu jakýkoliv, je potřeba si uvědomit, že to vlastně není 100% bezpečné řešení. Ty data pořád někde leží a může dojít k nějakému selhání té služby jako takové. Konec konců třeba pátek minulý týden pár hodin nejel Google Drive. A pokud jste 100% závislí jenom na tom řešení, tak je to strašně nepříjemná situace. Navíc většina těch řešení se používá v režimu bezplatné služby, kde vlastně vám nikdo negarantuje tu dostupnost jako takovou, nebo to, že se ty data nestratí. Což znamená, já osobně mám cloudová řešení strašně rád, protože používám hodně zařízení a ten cloud mi umožňuje mít všechno k dispozici a mít to k dispozici stále, ale je potřeba si uvědomit, že to není záložní řešení jako takové. Je to jedno úložiště, které je potřeba nějakým způsobem duplikovat. Výhoda těch cloudových řešení nesporná je to, že ty data jsou na nějakém odděleném místě. Protože znám řadu příkladů z praxe, kdy lidi měli stolní počítač, k němu měli připojený externí disk, na který poctivě zálohovali, nebo síťový disk, na který poctivě zálohovali, a pak nastal ten nepříjemný okamžik, kdy je vykradli, a nejenže jim ukradli ten počítač jako takový, ale ukradli jim i to záložní médium. A teď nemluvím o dalších eventualitách, jako je požár, povodeň, zemětřesení, světová válka, nebo whatever. Což znamená, ty data bychom se měli snažit udržovat na různých místech a z tohohle pohledu právě cloudové řešení jako jedna
ze záložních lokací je velice příjemná a praktická, protože ty data budou pravděpodobně sedět někde na nějakém úplně jiném kontinentu, v nějaké serverovně, která je pravděpodobně vyrobena z nějakého amerického raketového sila nebo protijaderného krytu, což znamená, jsou to místa, kde to riziko toho výpadku je poměrně malé a je to šikovná záležitost. Což znamená, jedna z možností je zálohování do cloudu. A teď, prosím vás, jedna věc je, že tam leží ta data samotná, druhá věc je, že tam můžu provádět zálohu toho zařízení. Tohle to velice hezky vyřešil Apple pod iOS. Pojďme si to ukázat. V okamžiku, kdy používám iCloud a mám ho pozapínaný, tak to znamená, že vlastně veškeré moje kontakty, kalendáře, připomínky, hesla a dokumenty leží někde na cloudu, ale zároveň si můžu zapnout i zálohování celého zařízení do cloudu. Což znamená, když nechám proběhnout zálohu automaticky nebo ji spustím ručně, tak dojde k tomu, že ten systém zkontroluje, co není zazálohováno a odmigruje to na iCloud jako další kopii. Nezálohuje se samozřejmě operační systém, protože ten si můžete stáhnout znova od Apple. Nezálohují se aplikace jako takové, protože i aplikace můžete stáhnout z App Store. Zálohují se jenom samotná data. Což znamená, vidíte, že přestože mám tady u toho účtu ten základní bezplatný 5GB iCloud, tak tam mám pořád dostatek místa, přestože tam zálohuju v tomto případě 128GB iPad. Zálohují se jenom živá data, která vy produkujete a která nejsou někde replikována, to znamená, ta spotřeba toho místa není tak dramatická, jak by člověk čekal. A můžete tenhle ten systém zálohování bez problémů používat. Což znamená, tady ten iPad vidíte, že je zálohovaný do iCloudu a pokud by se s tím zařízením cokoliv stalo, tak stačí vzít nové zařízení, říct obnovit z iCloudu a pokud máte rozumně rychlou konektivitu, tak během poměrně krátké doby jste schopni fungovat. Tady je trošičku problém ta konektivita. Protože když si uvědomíme dneska, jak obrovskou kapacitu ty mobilní zařízení mají, tak samozřejmě stáhnout systém, všechny aplikace, všechna data může být poměrně velký objem dat, což znamená, vyplatí se, pokud kromě toho mobilního zařízení máte i počítač, občas provést lokální zálohu toho zařízení. Což znamená, tady se můžete podívat, mám připojený iPhone, a mám zapnuto zálohování do tohoto počítače a můžete ručně provést zálohu. Což znamená, kromě toho, že zálohuji někam do cloudu, si můžu provést i ruční zálohu na lokální disk, která se mi zároveň potom může dál zálohovat v rámci zálohování toho lokálního disku, což je velice praktické, protože si musíte uvědomit, že v případě iCloudu máte jednu zálohu. Nemáte tam historii těch záloh, což znamená, pokud si něco přepíšete uživatelskou chybou a nevšimnete si toho dostatečně brzo, tak můžete o ta data přijít a nemůžete se vracet v historii. Zatímco pokud jednou za čas zálohuji lokálně pomocí iTunes, tak ty zálohy se mohou dál zálohovat v rámci zálohování počítače a můžu si vytvářet určitou historii těch záloh. Což znamená, to je jedna ukázka zálohování do cloudu, které pokud máte rozumnou konektivitu a máte k dispozici ten prostor, tak je to jedna z cest. Druhou možností je, že v případě počítače vezmete nějaký externí hard disk, připojíte ho k počítači a odzálohujete. Tady prosím vás jsou dva důležité aspekty, jedna hardwareový, a druhá k softwarový aspekt. Ahoj. Takže pokud se na to podíváme z pohledu hardwareu, tak pokud budete vybírat takovýhle záložní hard disk, je velice rozumné, aby měl několika násobně větší kapacitu než ta data, která chcete zálohovat. Což znamená,
Můj počítač díky tomu, že pracuji hodně s fotkami a s videem, obsahuje těch dat proplatně hodně. V tomto okamžiku zálohuju asi 720 GB dat. Tak jsem zvolil záložní disk, který má kapacitu 3 terabajty. Což má tu obrovskou výhodu, že kromě té aktuální zálohy těch dat jako takových, můžete na tom disku mít nějakou historii těch záloh zpátky. A pokud dojde k tomu, že neselhal ten systém jako celek, ale selhali jste vy jakožto uživatel, něco jste si omylem smazali nebo přepsali, tak nejen, že máte tu poslední zálohu, ale můžete se pokusit vrátit do historie a najít tu správnou verzi těch dat a vytáhnout si z té zálohy. Což je velice příjemná záležitost a rozhodně doporučuji volit ty disky s větší kapacitou, než jsou ty data, která zálohujete. U těch externích disků, které připojujete přímo k počítači, samozřejmě také záleží na tom, jakým rozhraním ten disk připojíte, protože to zálohování vyžaduje nějaký čas a pokud zápis na ten disk bude pomalý, tak bude zdržovat celý systém jako takový. Což znamená v dnešní době, pokud máte počítač s portem USB 3.0, což znamená novější MacBooky Pro, Macy Air a tak dále, nebo nové iMacy, tak můžete použít USB 3 na disk, v ideálním případě nějaké malé diskové pole, kde jsou ty disky 2 nebo víc, a tím výrazně zrychlit to zálohování. Z pohledu zálohování samotného vám vlastně stačí jeden disk, nemusíte budovat diskové pole, takzvané RAIDy nebo podobně, protože je to vlastně živá záloha. Vy máte ty data k dispozici v samotném počítači, potom máte tu záložní kopii a pokud se jeden z těch systémů rozbije, ať už vám umře ten počítač nebo ten záložní disk, tak pravděpodobně máte k dispozici ještě tu druhou kopii, což znamená, nepotřebujete nějakou přehnanou odolnost. Může vám stačit externí disk za 1500-2000 korun, na který budete zálohovat. Obecně se doporučuje takzvaná strategie 3-2-1, která říká, že rozumné bezpečnosti z takového toho pohledu uživatelského, teď se nebavíme o nějakém korporátním řešení nebo podobně, z toho uživatelského pohledu je rozumné mít k dispozici minimálně 3 kopie vašich dat. Ten důvod je poměrně prostý. Jedna věc je, že může dojít k tomu, že selžou souběžně oba dva disky, což znamená první i druhá kopie, v takovém případě máte k dispozici tu třetí. A co je hlavní, že pokud by došlo k chybě při zálohování jako takovém, nebo pokud si smažete nějaká data a vlastně se to přepíše do té první zálohy, tak máte k dispozici tu druhou zálohu, což znamená, máme ty 3 kopie pro to, aby se, pokud by se šířila chyba z první do druhé kopie, tak aby jsme měli k dispozici tu třetí kopii. Což znamená, 3 kopie minimálně jsou velice rozumné. Já ještě do toho přidávám takový ten lidský faktor a dělám to, že tu první zálohu vytvářím automaticky, což znamená, stará se mi o ní operační systém. V případě Maca je to funkce, která se jmenuje Time Machine. Když si otevřeme předvolby Time Machine, tak je to velice jednoduchý systém, který funguje v podstatě zcela automaticky, je součástí systému jako takového, nemusíte za to platit, nemusíte ho kupovat zvlášť, jediné, co musíte, je zapnout ho a říct, kam se zálohuje. Což znamená, tenhle ten počítač vidíte, že má zapnutou Time Machine, která se zálohuje na síťový disk, který je v Time Capsule. Což znamená, každou hodinu se na pozadí beze mě, bez uživatelského zásahu, spustí zálohovací systém. Ten zkontroluje, co je v tom zařízení nového od poslední zálohy a rozdílově jenom to, co je nové, se odzálohuje na tom záložním disku. S tím, že tyhle ty rozdílové zálohy se tam postupně kupí,
Což znamená, mám k dispozici nejen tu aktuální podobu systému, ale mám k dispozici i historii změn. A v okamžiku, kdy se ten hard disk naplní, na který zálohuji, tak ten systém začne přepisovat ty nejstarší zálohy. Což znamená, ta hloubka té historie je závislá na tom, jakou mám kapacitu toho záložního média. Aby ta věc probíhala opravdu automaticky, tak já nezálohuji na externí disk, který bych musel fyzicky připojit k tomu počítači. Což znamená, to je věc, kde právě je ten lidský faktor. Pokud ten externí disk nepřipojíte, tak ta záloha neproběhne. Ale zálohuji na síťový disk, kde máte tu jistotu, že jakmile se počítač připojí k síti, a že dneska si bez připojení k internetu počítač takřka neumím představit, což znamená, první, co udělám, je, že když přijdu, tak připojím ten počítač k síti, tak může probíhat automatická záloha. Což znamená, vidíte, že poslední záloha proběhla dnes v 19 hodin 17 minut, což znamená před nějakými 4 minutami, a další záloha je naplánovaná za zhruba hodinu, kdy ten systém opět zkontroluje, co je nového, odzálohuje. Což znamená, tohle je ta první kopie, která probíhá plně automaticky. Můžete zálohovat na celou řadu různých externích nebo síťových disků. Já osobně vřele doporučuji v případě Time Machine používat ty síťové disky, aby to nebylo vázáno na tu vaší akci toho fyzického připojení. A to nejjednodušší řešení je, že koupíte time kapsuly od Apple, což je vlastně Wi-Fi hotspot, který vám vytváří Wi-Fi síť a zároveň uvnitř je 2 nebo 3 terabajtový hard disk, na který se automaticky provádějí zálohy a vy opravdu nemusíte nic nastavovat, jenom řeknete vybrat disk, řeknete, kam se má uložit. Time Machine je extrémně jednoduchý systém, kde vlastně v předvolbách jenom říkám, co se výslovně nemá zálohovat a všechno ostatní se zálohuje. Já to považuji za velice praktické, že kromě těch uživatelských dat se zálohují i aplikace, i operační systém, i všechna nastavení, protože v okamžiku, kdy dojde k selhání toho systému, rozbije se mi hard disk v počítači, tak já můžu velice rychle se dostat do funkčního stavu, protože vlastně v rámci jednoho obnovení se mi obnoví všechno. Systém, aplikace, nastavení, všechny licence, aktivační kódy, všechna data a já můžu hned pokračovat v práci. To je obrovská výhoda. Řada uživatelů má tendenci zálohovat jenom data, čímž samozřejmě ušetříte na tom záložním disku, ale má to tu nevýhodu, že když se něco stane, tak strávíte v nejlepším případě půl dne tím, že budete znova instalovat systém, znova instalovat všechny aplikace, znova zadávat všechny licence, sériová čísla, znova všechno stahovat z Mac App Store, znova všechno nastavovat a pak teprve můžete obnovit ty data. Což znamená, ten přístup té Time Machine, která a priori zálohuje skoro celý systém, kromě nějakých cache a podobných věcí, je velice příjemný. Navíc Time Machine dokonce dělá to, že pokud nemá k dispozici ten disk, na který se má zálohovat, třeba nejsme připojeni k té síti nebo není připojený ten externí disk, tak vlastně ta data, s kterými pracujete, si odkládá do skryté části na disku, což znamená, když dám třeba smazat data a vysypat koš, tak ta data se nesmažou, ale odmigrují se do speciální oblasti disku a v okamžiku, kdy připojím to záložní řešení, tak se zazálohují, až potom se fyzicky smažou. Což znamená, i tato věc vlastně zajišťuje to, že máte kompletní historii práce s těmi daty a můžete se kdykoliv vrátit. U Time Machine jenom jedna důležitá drobná poznámka. Standardně se zálohuje jenom ten interní disk toho počítače. Pokud byste chtěli zálohovat i nějaké externí disky, tak to musíte nastavit a pak Time Machine bude zálohovat, co budete chtít, ale je důležité, abyste to nastavili. Což znamená, Time Machine musíte zapnout, jednou nastavit a pak na ní můžete spokojeně zapomenout.
s tím, že pokud dojde k nějaké situaci, kdy potřebuju něco z té zálohy obnovit, tak mám dvě možnosti. Pokud došlo k selhání systému jako celku, tak můžu vzít jakéhokoliv kmoka, což znamená, buď jsem třeba jenom vyměnil vadný hard disk nebo vadný SSD disk, nebo mám úplně nové zařízení. A při startu toho počítače zvolím recovery režim, což je klávesová sklopka Command R, kterou držím při spuštění počítače. Vyběhne mi to obnovovací menu a já řeknu obnovit ze zálohy v Time Machine, řeknu, kde ta záloha leží a během hodiny, dvou mám k dispozici plně funkční počítač se systémem, s aplikacemi, s veškerým nastavením, můžu pokračovat v práci. Druhá možnost je, že systém mám funkční, jenom jsem se dostal do situace, kdy jsem ztratil nějaký konkrétní soubor, nebo jsem si ho přepsal, nebo jsem ho nešťastně upravil. V takovém případě spustím Time Machine jako takovou, to znamená, vyberu si volbu otevřít Time Machine a ten systém mi pro to dané místo, kde jsem, ukáže historii a já se v té historii můžu vracet a hledat tu verzi dokumentu nebo tu verzi toho souboru, kterou potřebuji. Dokonce v případě Appleých aplikací nebo aplikací, které to podporují, nemusím jít po souborech pomocí Finderu, ale můžu zůstat například po mailovém klientovi a vracet se historií a vidím historii svých e-mailů. Nebo když budu v iWorkách, tak vidím historii úprav toho dokumentu. Znamená, tyhle věci jsou propojené, fungují velice hezky, fungují plně automaticky. To je ta první záloha. Druhá věc je, že všechno, co probíhá automaticky, se může dostat do stavu, že to přestane z jakéhokoliv důvodu fungovat a vy si toho nevšimnete. Klasicky prostě selže ten záložní disk, třeba v té time kapsuli. Ona sice má nějakou LED diodu, která místo toho, aby svítila zeleně, začne svítit oranžově. Ale co když je ta time kapsule schovaná někde ve skříni, kde mě našli lodi? Vyběhne nějaká hláška, levý, odkliknete, znáte to člověk, často odklikne dialogy a v nich běčet. A pokud u toho počítače bude sedět uživatel, který je méně zdatný, tak je třeba běžné, že ty uživatelé nečtou ty informace od toho systému a ignorují. Což znamená, můžu se dostat do stavu, kdy ta automatická záloha přestane fungovat, protože se zasekla, protože se rozbilo to záložní médium nebo cokoliv podobného. A proto druhou zálohu, jak jsem mluvil o tom systému 3, 2, 1, provádím ručně na externí disk, který připojím jenom na dobu té zálohy a po skončení té zálohy ho odpojím a uklidím ho na bezpečné místo. Je strašně důležité, aby ta druhá záloha probíhala ručně, což znamená, vy víte, že začala, proběhla a skončila bez chyby. Tuhle tu zálohu nedělám pro úplně celý systém, zálohuju jenom svoji domovskou složku, která obsahuje všechna data, která vlastně tvořím. Můžete to jednoduše udělat tak, že ve Finderu vezmete tu svoji domovskou složku a jenom ji přetáhnete na ten externí disk, necháte vytvořit kopii. Po každé tu kopii smažete a přepíšete. Mám tady poznámku v chatu, že někomu nejde zvuk. Prosím vás, pokud vám nejde zvuk, většinou pomáhá vypnout, zapnout toho klienta. Webex bohužel někdy v tomhle tom trošičku hapruje, takže můžete zkusit vystoupit, nastoupit, takové oblíbené řešení z IT světa. A mimochodem, já jsem to na začátku možná nezdůraznil, pokud máte jakékoliv dotazy, prosím, pište mi je rovnou do chatu. Já na ně budu buď bezprostředně reagovat, nebo na ně odpovím na konci toho přenosu. Tak, když se k tomu vrátíme, druhá záloha prováděná ručně, s tím, že vy máte tu jistotu, že začala, proběhla a skončila. A pro tenhle typ záloh je mnohem výhodnější než síťové disky používat právě ty externí disky, z toho důvodu, že je fyzicky po skončení té zálohy odpojíte a někam uklidíte.
Protože může i nastat taková situace, že v síti bude buď velké přepětí, nebo třeba do vašeho domu uhodí blesk nebo něco takového a odejde vám veškerá připojená elektronika. To není teorie. Znám lidi, kterým se tohleto fyzicky stalo, je to velice nepříjemná záležitost. A ten externí disk, který je odpojený od napájení od počítače a je uložený někde na nějakém rozumném místě, je právě ta věc, která přežije a bez problémů bude fungovat. Takže to je věc, která vám může pomoct jako druhá záloha. Nebo alternativně pro tenhle ten pro tu druhou ručně vytvářenou zálohu můžete použít právě ta cloudová úložiště nebo ta serverová úložiště. A pokud máte rozumné množství dat, rozumnou konektivitu k internetu, tak stačí vzít tu domovskou složku nebo ta data, která chcete zozálohovat a skopírovat je jednou za čas ručně na Dropbox nebo do Google Drive nebo kamkoliv jinam. Což znamená, i tahle ta záležitost se může udělat, může vám pomoct a je to zase záloha, která je na odděleném místě, je nezávislá na vašem počítači a je to ta druhá pojistka toho, co děláte. Takže to jsou takové jako základní metody, jak můžete zálohovat. Pokud budete mít nějaké specifické potřeby, což znamená, buď vytvářím velké množství dat a potřebuji přesněji rozlišovat, co a jak často se zálohuje, nebo chcete víc automatizovaný systém, tak samozřejmě existuje celá řada aplikací a služeb, které vám můžou nabídnout víc, než co nabízí té mašiny. Z těch síťových internetových služeb je třeba velice šikovný CrashPlan, který vám umožňuje si velice přesně nastavit, co, kdy a jak bude zálohováno z vašeho počítače do jejich serverového úložiště. A existuje i celá řada aplikací, které umožňují si vytvořit takové vlastní ruční zálohování s přesně definovaným vzorcem toho, jaká data, jak často a jakým způsobem se zálohují pomocí různých aplikací. Tak, mám tady několik dotazů, tak se na ně podíváme. Takže první věc, osobní zkušenost. Často se nezálohují data z aplikací, která ty data ukládají na iCloud nebo na nějaká cloudová úložiště typu OnePassword, případně Evernote. Ano, to je pravda, to je věc, na kterou si musíte dávat pozor. Pokud mám nějaká data uložena v cloudu, tak často nejsou uložena lokálně. A pokud nejsou uložena lokálně, tak vlastně nespadají do té lokální zálohy, kterou děláte pomocí Time Machine nebo něco podobného. Což znamená, aplikace tohoto typu většinou buď nabízejí možnost zapnout to, že se bude vytvářet lokální kopie a ta je potom zálohována, což je situace například Evernote, a nebo mi umožňují ručně vytvořit backup soubor, který si potom zazálohuju, což je třeba případ toho OnePasswordu, a tyhle ty data pak už můžu lokálně zálohovat. Je to, co jsem říkal na začátku, ty cloudové služby, kde ty data fyzicky leží někde na tom serveru, jsou strašně příjemné v tom, že když dojde k selhání vašeho hardwareu, vašeho počítače, tak se to vlastně netýká těch dat, protože ta neleží u vás. A je potřeba si uvědomit, že ta data leží jenom v jedné kopii někde na serveru, což může být jako nepříjemné a nebezpečné. A proto je potřeba vytvářet nějaké lokální zálohy. Díky. Skvělá poznámka. A potom tady máme další otázky. Řada z vás tady řeší problémy se zvukem, to mě opravdu mrzí, ale je to věc, kterou bohužel nedokážu ovlivnit, protože
je to chování těch lokálních klientů a konektivity, takže odpověď pro vás je, bude k dispozici záznam. Takže pokud máte problémy se zvukem, tak to nejlepší řešení je podívat se na záznam, který bude k dispozici. Máme tady dotaz týkající se aplikace připomínky. To je ta systémová aplikace. Jakou zkušenost mám s jejím fungováním a s jejím synchronizováním a především zálohováním? Je to skvělá ukázka aplikace, která je z pohledu dat poměrně nebezpečná, protože je to věc, která se synchronizuje přímo do cloudu, což znamená, lokálně ty data moc nejsou. A v okamžiku, kdy se s těmi daty něco stane, a teď myslím zejména nějakou uživatelskou chybu, něco jsem si přepsal nebo smazal, tak cílem a úkolem toho cloudového řešení je co nejrychleji každou změnu rozkopírovat všude. To je smysl synchronizace, to znamená, jakmile tu chybu udělám, tak na všech ostatních zařízeních, co nejdřív to jde, je tato chyba rozkopírována, což je nepříjemná záležitost. To znamená, já osobně třeba ty systémové poznámky nepoužívám, protože jednak ta synchronizace přes iCloud má někdy zpoždění, které je pro mě nepříjemné. Druhá mi to nenabízí víc funkcí a místo těch systémových poznámek používám Evernote, který je sice taky cloudový, ale umožňuje udržovat na zařízení lokální kopie dat a ty lokální kopie dat potom zálohovat, což znamená, tam ta bezpečnost je na výrazně, výrazně větší úrovni. Tak, další otázka. Tak, tady máme další otázky týkající se těch klientů a toho zvuku, tak já to jenom v rychlosti povím. Takže to jsou ty základní informace, které se týkají zálohování těch jednotlivých zařízení. Pokud bych to shrnul, tak v případě iPadů a iPhoneů, což znamená iOS zařízení, vřele doporučuji provádět zálohování do iCloudu, kdy máte tu výhodu, že to zálohování probíhá automaticky, kdy to zařízení nemusíte k ničemu připojovat, nemusíte se starat o to, aby ta záloha probíhala, což znamená, je to v podstatě v podstatě stejná technologie, jako je Time Machine. A jednou za čas, pokud si na to vzpomenete, pokud máte ten čas, tak vezmete to iOS zařízení, připojíte ho kabelem fyzicky k počítači, a řeknete OK, vytvoř mi lokální zálohu do iTunes. Čiže to je ta záloha, ta třetí kopie, která probíhá v průběhu toho, kdy já to dělám ručně a v takovém případě vím, že ta záloha proběhla a ta záloha se může zase v rámci Time Machine dál zálohovat společně s počítačem. Pokud se budeme bavit o Macu, tak vřele doporučuji tu primární zálohu provádět pomocí Time Machine nebo jiného softwaru, který provádí tu zálohu automaticky, což je velice důležité, aby probíhala nezávisle na vás. A pokud máte tu možnost, zálohujte na systémový, teda na nějaký síťový disk, aby nebyla potřeba ta vaše interakce. Time Machine se dá dokonce nastavit tak, že ty zálohy probíhají na několik síťových disků, takže svého času jsem to měl nastavené tak, že když jsem přišel domů, tak probíhala záloha na domácí síťový disk v okamžiku, kdy jsem přišel do kanceláře a připojil jsem počítač v kanceláři do počítačové sítě,
tak se dělala další záloha na síťový disk, který byl v kanceláři. I taková věc se dá nastavit, záleží na tom, jak velkou bezpečnost a kolik těch kopií chcete mít. S tím, že vřele doporučuji jednou za čas, já osobně jsem si nastavil tu periodu na jedenkrát měsíčně, provést ručně zálohu na externí disk, který pak odpojíte a někde ho uložíte, což znamená, máte tu jistotu, že ta data jsou zazálohovaná, že ta záloha proběhla korektně a obsahuje to, co chcete. V té druhé záloze já záloguji pouze data jako taková, v té první záloze zálohuji celý počítač tak, jak je, včetně systému, aplikací, všech nastavení, abych byl schopen co nejrychleji se dostat zpátky do funkčního stavu. Máme tady otázku, je možné zálohovat iPod nebo nějaké iOS zařízení na jiném Macu, než kde je uložena knihovna, která je synchronizovaná. Tady je to trošičku komplikované, ten iOS systém je principiálně postaven tak, že se synchronizuje proti jednomu počítači, ale dá se to vyřešit buď speciálním softwarem, a nebo nastavením s tím, že jeden počítač je ten, do kterého se zálohuje, do jiného počítače se pak synchronizují třeba hudba a podobné věci. To se nastavit dá. Prosím vás, pokud se budeme bavit o zálohování do iTunes, tak jedna taková drobnost, pokud je, ta záloha je šifrována a chráněna heslem, tak se do ní ukládají i všechna hesla, která máte uložena v tom počítači. Což znamená, když pak obnovíte ten iPhone nebo iPad z téhleté šifrované, zabezpečené zálohy, tak obsahuje všechna hesla, která v tom zařízení měla uložena nebo uložený. Pokud to zařízení zálohujete bez toho zabezpečení heslem a šifrou, tak do té zálohy se neukládají hesla z bezpečnostních důvodů. Takže je na zvážení, co z toho je pro vás výhodnější. Tak, máme tady další dotaz. Nakupuji na iPad software ze dvou ID, privátní a služební. Zálohuje se celý obsah nebo vždy pouze jedno ID? Tohle by nemělo mít vliv na zálohu jako takovou, protože pokud se budeme bavit o ID, které je spojeno s obchodem, s nakupováním ve storu, tak to určuje, jaké aplikace mám koupené, jaké aplikace se mi aktualizují, ale ty aplikace vlastně nejdou do zálohy, ty se pak znova stahují ze storu, tak se to netýká. A zálohování do iCloudu je spojeno s ID, které je uvedeno jako ID u iCloudu, což znamená, tam to je to, co rozhoduje o tom, kam se zálohuje a zálohují se vždycky všechna uživatelská data, takže tam by neměl být problém. Byť třeba tuhle tu situaci nezažívám v praxi, ale nevidím důvod tomu, aby tam byl nějaký konkrétní problém. Tak přátelé, to je, co se týče té připravené osnovy. Já teď budu velice rád odpovídat na další dotazy, takže pokud máte dotazy, pište je do chatu a už tady máme další. Zaslechl jsem v jednom díle Digitu, že zálohujete maily do Evernote a z mailu je pak mažete. To je systém, který já nepoužívám, to nevím, možná Potter. Samozřejmě není problém něco vykopírovávat do Evernote, ale je potřeba si uvědomit, že Evernote je cloudový systém a jako takový funguje jako jedna kopie, dokud si nevytváříte nějaké lokální zálohy. Což znamená, já osobně bych v tomhletom neviděl řešení zálohování, je to spíš řešení nějaké organizace úkolů a práce s daty jako takovými, kládání po projektech nebo něco podobného. Já osobně v případě e-mailů to dělám tak, že e-maily mám uložené někde na serveru a lokální zálohu e-mailů takřka nevytvářím. Můžu do Time kapsule zálohovat dva různé počítače, například Mac Pro a MacBook Pro? Ano, můžete, není to problém. V podstatě máte dvě možnosti, buď necháte tu Time kapsuli tak, jak je,
a řeknete víc zařízením, aby se na ní zálohovali. V takovém případě prostě to zařízení se vždycky připojí, vytvoří zálohu. Pokud dochází místo, tak odmazává tu nejstarší zálohu a ty jednotlivá zařízení se v podstatě jakoby perou o ten prostor na tom disku, což není problém a pokud obě dvě se zálohují zhruba stejně často, tak i hloubka těch záloh bude zhruba stejná. Pokud byste měli pocit, že to chcete mít víc pod kontrolou, tak se dá udělat to, že ten hard disk v time capsule rozdělíte na víc částí a každému tomu zařízení přidělíte jednu část, do které se zálohuje a pak je vlastně přesně vydefinováno, kolik prostoru pro to zálohování má. Což mně osobně připadalo zbytečné, takže my v tomto okamžiku zálohujeme, pokud se nepletu, 3 notebooky do jedné time kapsule a necháváme to na ní, aby tam ten prostor rozdělila a problémy s tím nejsou. Tak, další dotaz. Máte zkušenosti se zálohováním pomocí crash plánu? Zkoušel jsem ho používat asi půl roku. Problém s tou službou jsem v podstatě žádný neměl, ale nakonec jsem došel k názoru, že si to dokážu vyřešit po vlastní ose a upřímně řečeno, já se snažím o to, abych ty zálohy měl pokud možno lokálně k dispozici a to uložení serverový beru jako poslední záchranu, což znamená, nakonec jsem se rozhodl, že crash plan nepoužívám, ale jinak minimálně před tím rokem, kdy jsem to testoval, to bylo opravdu funkční řešení a nebyl jsem problém. Tak, přátelé, pokud nemáte další dotazy, a máme tady další dotaz, to je super, mám radost, že jste takhle aktivní. U Time Machine nejde nastavit konkrétní čas zálohy. Je to pouze v jeho režii. Ano, je to pouze v jeho režii. Time Machine funguje zcela automaticky. Vlastně jediné nastavení, které vy můžete udělat, je říct, která data nechci zahrnout do zálohy, případně které externí disky chci zahrnout do zálohy. To, jak ta záloha probíhá, už je čistě v režii toho systému a vy do toho zasahovat nemůžete. Apple se snažil to udržet tak jednoduchý, jak to šlo, což si myslím, že u automatických systémů je dobře. A aspoň moje zkušenost je taková, že pokud máte rozumně rychlou počítačovou síť a na té síti sedí ta time kapsule, tak to nijak dramaticky neblokuje nebo nespomaluje ten systém. Takže mě nějak zásadně je jedno, kdy ta záloha probíhá. Pokud by tohle vadilo, tak právě existuje řada softwarů nebo ten crash plan, kde můžete říct, že nechcete zálohu každou hodinu, ale že chcete, aby probíhala záloha třeba jenom v noci, když nepracujete od do nebo něco podobného. Ale Time Machine probíhá úplně automaticky. Tak. Dobrá, vypadá to, že je to pro tento okamžik všechno. Takže já vám velice děkuji za pozornost. Pokud byste měli ještě nějaké další dotazy, tak ještě nějakou dobu budu tady na chatu a můžu odpovídat. A díky moc za to, že jste si našli čas a budu se těšit za 14 dní zase v úterý, pokud byste se chtěli dozvědět něco o tom, jak efektivně spojit víc e-mailových účtů na iOS zařízení, jak je nastavit, jak mezi nimi přenášet e-maily, jak zálohovat svoji komunikaci tak, aby to bylo co nejpraktičtější, tak 11. února se budu těšit zase na shledanou. Díky.